Harantovské slavnosti historického zpěvu proběhly v městečku Pecka ve dnech 16. až 18. června. Jednou za dva roky tento festival na počest Krištofa Haranta z Polžic a Bezdružic pořádá kulturní sdružení Harant Pecka ve spolupráci s městysem Pecka. Slavnostní zahájení proběhlo v sobotu 17. června na nádvoří hradu. My jsme si při té příležitosti o festivalu povídali s Šárkou Kodymovou. Letošní ročník začal pátečním koncertem tady na hradě. Vystoupil soubor i diletanty pod vedením pana Čeďka Svobody a koncert se jmenoval Benátský maestro. Dnes od 10:30 je přehlídka hodnocených sborů, vystoupí 9 sborů, které bude hodnotit 3členná porota. A čím vlastně zaujmou, anebo čím budou pro porotu dobrými, tak to se dozvíme v 15:30 v kostele, kde bude vyhlášení výsledků. Ta hodnocená přehlídka má svoje pevná pravidla. Večerní koncert, který se koná v kostele svatého Bartoloměje, tak tam už ta pevná pravidla nejsou, koncerty už jsou volné dle výběru sborů. No a festival končí mší, která se koná v neděli od 9:30. O hudební vložku slavnostního zahájení se postarali dva peckovské sbory. Jako první vystoupil dětský pěvecký sbor Sedmi hlásek pod vedením Veroniky Zahradníkové. Letos přijeli jednak nové sbory, které se tu ještě neúčastnily, ale i spousta sborů, které absolvovaly harantovské slavnosti a které se sem rádi vracejí. Těch sborů je 9 a jsou z různých koutů republiky. Jsou z Prahy, z Trutnova, z Liberce, z Lokte, z Brna. Druhým sborem, který se na zahájení představil, byl nový sbor Peckorum. Porota je složená, předsedou poroty byl pan Horina, který nám připravuje pro slavnosti každý rok i sborník, z kterého čerpají sbory pro hodnocenou přehlídku, ale bohužel se nemohl zúčastnit, takže ho nahradí pan profesor Bohadlo, který působí na Královéhradecké univerzitě. Dalším porotcem je pan Vilém Valkoun, který už je po několikáté porotcem na slavnostech a který je z Liberecké univerzity. A posledním porotcem je pan Kožnár, který byl kdysi dirigentem Vysokoškolského uměleckého sboru Pardubice. Po slavnostním zahájení se sbory přemístily do koncertní síně hradu Pecka a začala hodnocená přehlídka sborů. Tu moderovala paní Alena Špačková. Letošní festival nějakou zajímavost? Má festival zajímavost. Jeden ze sborů, který se účastní hodnocené přehlídky, byl vytvořen vlastně přímo pro harantovské slavnosti, nebo si to vlastně dal jako charakteristiku svého sboru, že vznikl proto, aby mohl zpívat na harantovských slavnostech. Jedním z organizátorů festivalu je i městys Pecka. Jak přínos harantovských slavností hodnotí starostka Hana Štěrbová? Festival harantovské slavnosti historického zpěvu jsou vlastně letos už po 12. a ten přínos pro Pecku je obrovský. Nejen, že se tady vystřídá mnoho jak zpěváků, tak ale i lidí, kteří vlastně zatím za tou barokní a renesanční hudbou sem přijíždí, mají možnost poznat jak městečko, tak historický prostory hradu Pecka a je to pro nás obrovská
reklama, někteří se sem vrací již po několikáté, takže si myslím, že Pecka vlastně nejenže žije tyto tři dny, ale vlastně ti lidé, kteří odtud odjíždí, tak vlastně trousí o Pece, si myslím, dobré renomé a ta Pecka tím je známá v celé republice.